Zdar, Starijan, za vás vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Don't Starve. A jak můžete vidět, my jsme tady pořád v zimě. Na, trošku si to oddálíme. Tak, úspěšně přežíváme, což je docela fajn. Teďka mi teda nějak divně dvakrát problik v obraz zase, to se mi moc nelíbí. Tak, a jdeme se na to mrknout. Já se chci podívat určitě, jestli se nám ulovilo něco do těch našich pastí. A já nemám to, já jsem Jarin. Já jsem Jarin, já nemám to. Ten thermal stonek u sebe a to jako nechci riskovat bez toho. Protože to by se nám taky mohlo stát, že bychom pěkně rychle skapali. Tak, máme ho u sebe, takže super. Jinak, tady jsem si všiml, že ten thermal stone se neničí, což je docela fajn, protože v dalších verzích už má potom jakoby spotřebu, že se ničí. A to není úplně fajn, podle mě. Hele, tučňáci. Tučňáci, hele, já tam u vás mám zajíčka. A tam jsem vám chytil další. Tak jo, oni chrání to vajíčko. To já moc dobře vím. Počkat, počkat, to jsem dal pěkně blbě. Uhněte, tučňáci. Vysmažte. Tak. Já si skočím ještě tady pro Zeocha. A tam je čtvrtý, tam je čtvrtý. Hele, takže jídlo máme nějakým způsobem určitě postaraný. Šup. Tak. Jinak chtěl bych vám, co to bylo za řev, jo, utíkal ten zajíc. Jinak chtěl bych vám poděkovat za to, jak jste vyhypovali tu sérii toho fitestu, ale je taky potřeba si od toho trošičku odpočinout, je teda pravda, že teď jsem dotočil další díl, na který se vlastně můžete těšit, co je dneska, ani nevím, ale můžete se na něho těšit určitě, nebyl tak úspěšný jako ten minulý díl, ale bude to sestříhaný a docela si myslím, že se nám to podařilo, takže asi tak. Hele, tučňá lindi. Tak a nám vychladá kamínek. Takže rychle zpátky do tepla. K vohínku. Tak šup. Honem, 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 honem. Tak, parádička, ale stromy úplně epes rádes vyrostlí. Tak, já tady vyhodím ten kamínek. Jak to tady vypadá s jídlem? Kolik máme v té česce těch záchů? Kaš? Plná... Plná. A co tady? Hele, tady budeme muset něco začít dělat s těma jerkyma, jo, takže. Tohle zabiju. Tohle zabiju. Tak, to dáme sem. To dáme sem. Sakryš, nějak se to... Nějak se mi trhá obrazovka, jakoby problikává, nevím co to je, nevím proč to dělá. Ale nevadí. Tak, a já vezmu ty dvě jerky. Který už jako docházejí. Tak a dám je teda upít tady s opečeným masem. Tak a něco mi z toho dobrýho uvař, ať se můžu najíst. Jo, všimáte si? Nevím, z nějakého důvodu to dělá, nevím proč. Prdím na to, nechám to teďka už bej, pak to zkusím nějak pořešit. Hele, bude noc. Mám já něco na otop? Mám nějaký dřevo, dobrá. Jo, počkejte, ale já tady přidám trošku. Ať to pořádně fajruje. Co to je? Co to je? Monster lazaně. Já, to mě vzalo životy. No, tak to mám teda moc radost. A to, jo, tam byly ty jerky, že? To maso, OK. No, nedá se nic dělat. Ale i to se dá jíst prostě, tak jsme teda tomu obětovali nějaký HPčka. Tak šup. Jinak super, už máme 24. den, jo. To znamená, to je fakt úplně paráda. Tak, počkáme tady u toho a zjistíme, co si můžeme vyrobit, nebo podíváme se, co bychom si jako tak ještě mohli... Diving crot, OK. Thermal... Teploměr bychom si asi mohli udělat. Když nevím na co. Gunpowder, to máme. Rainometer, thermal... Tak počkej, pojedeme takhle od spodu, co je tady to? No, nevím, to nechci tady tyhle ty věci vůbec dělat. Tak, hele, struktury, značka, to, z toho pig house. Bird cage, to bychom si mohli udělat. Ptačí klec, ale my nemáme ptáka žádnýho zatím. Rabbit hatch, pig house. No, každopádně určitě půjdeme na to. Určitě půjdeme teďka, jakmile bude den, tak se půjdeme podívat zase tam kousek jakoby navrch a pozbírat si nějaký ty
mrkve a tady tyhle ty nesmysly. Ale kámo, pořádně to vohul. Já chci, aby ten kamínek byl červený. Není, nevadí. Hele, letíme, hele, jerky. Ještě vemem. Šup. Šup. A ty teďka jako určitě je nebudu vyhazovat, prostě uskladním je tady v klidečku. Ale nebudu ani jíst teďka, jo, takže... A letíme, hele. Potřebujeme se dostat zase jakoby semka na vrch. Takže tady je ta cesta. Někde. A teď tady půjdu, asi jsem běžel. Není vidět. Jo, teď tady je, takhle. Takhle, vyšlapaná cestička. Ale bizoníci. A zdár bizoníci. No, mufloni, nebo co to je za neřády. Jinak, prej tady chodí nějaký velký jako boss. Což asi jako bude pravda, protože už jsem to taky viděl na nějakým videu. Který jako má v oblibě jako rozbíjet basky, což teda od něho není moc hezký. Ale budiš, no. Každopádně já se fakt musím dívat. V nejhorším si prostě tady uděláme nějaký vohýnek, u kterého bychom se ohřáli, no. Protože jakmile začne tady tohleto modrat, už je to žlutý. Ale OK, tady je tohle. Já tady udělám vohýnek. Obyčejný campfire. Hodím k tomu ten kamínek nahřát. Ještě půjdu se takhle proběhnout tady po okolí. Jestli tady něco nenajdu. Asi ne, já mám fakt málo HPček. Kolik? 14, no to není vůbec ideální. Ale nechám ho tady hoře ten vohník. Učňáci a zdárborci. Jak se máme? Všecko dobrý? Hele, včely, ty nepotřebujeme teď, ty určitě jako chrněj, ty jsou zazimovaný. Ale tady už asi nebude nic, že? Tady už to nevypadá, že by tady něco bylo. Ale, hele, pleteme se. Jsou tady na keříku bobulky. Paráda. Takže má to cenu semka určitě vylíst. Hele, mrkev. Super, další mrkev. Jak jsme na tom s kamínkem, hele, dobře. Čepka! No to ne, další čepička, dívejte. Paráda. Hele, mám lopatu? Mám lopatu. Vyexaminuj mi skeletona. To nejde? OK, tak si dáme do ruky tohle. Hele, mrkev, bobule. Super. Hele, kamínek, začíná to. Ještě pořád je teplej, takže to je v klidu. Hele, ale tohle bychom taky potřebovali. Tohle bychom taky potřebovali. Já, ne! OK. Ale tohle to není vůbec dobrý. Tohle to není vůbec dobrý. Jak já jsem daleko? Hodně jsem daleko. A tohle není vůbec dobrý. A já tady musím se ptát, z čeho se dělá tady tohle. Polínka. OK, potřebuju ten kamen. Flint, potřebujeme tyčku určitě, protože začneme mrznout. Rychle, nějakou tyčku. Kdekoliv, nějakou tyčku. Hoši, to vypadá, že jsme skončili. Já tady nemám žádnou tyčku. Nebo kecám, flint nemám, tak to mi tady padlo někde, ne? Počkat, zkusíme skočit sem, kam mě to hodí. Hop. Podíváme se, kam mě to hodí, zkusíme tím. Úplně někde do pryč. Hop. Hoši, potřebuji flint. Flint. Skončí to na jednom flintu. Tak dámy a pánové, a tohleto je konec. Skončí nám to na jednom flintu. A je to. A je to, máme dohraný. Bohužel nedá se nic dělat. Když si dáme retry, tak nás to vyhodí. Jo. Jenom nám to vyhodí nový svět, si myslím teda, zkusíme se podívat. Tak co? Ukaž.
Jo. Takže takhle by nám to vyhodilo nový svět. No dobrá, no. Tak to se úplně nepodařilo. Zatracený chapadlo, já jsem si toho nevšimnul. Přesto. No nic. OK, dívejte, já to tady teda ukončím. Bohužel jsme máme za sebou nějakých 10 minut, takže krátký díl. A teďka ze série Don't Starve úplně nevím, co bude. Možná budem pokračovat nebo ne. Napište mi to do komentářů a uvidíme. Tak jo, mějte se hezky a zatím ahoj.